No, už hrajem. No a peč. Nahoru. A já ti už... Co máš dělat? Dělej do hledu. Kadeřino. Tak. Strany. Ještě jednou. Záběru, brouci. Že nejsem v záběru. Ty jsi mi dějí na ty ležina. Ty jsi v první záběru. Ale co to znamená?
zkusí. Není tam, není ti vidět obličej, máš pero přes obličej. My tady máme rozeptat tu dýku. A jo. Ty kukta, tři světkové vás viděli, jak to touhle zbraní zapíchl mnicha. Pořádně nad sebou. Cože, už vás toho nic nevyseká. Nic. Má. Takže jsem fajn. Ty to zamysli. Vyjole, takže tentokrát ti to projde. Ale jestli příště něco poděláš, tak tak vážně. Ale bylo to směj. Vypadá jako Nosferatu. A co směj? Jsi zoufalý. Martin Písařík. Babi, teď ne. Ještě jednou, dobře. Pojď. Právě. Je to fakt na pět.
kann stürmen, ich lag das ganze Jahr und jeder glaubt, es geht mir wunderbar. Ich grüße freundlich jedermann, wenn ich so spazieren geh, und ich habe meine Freude dran, wenn ich schöne Burschen seh. Von mir aus Kuba, mis ich mimo záběr. Ist der Himmel ein, ich bin verblüht, werd es immer sein. Přijď, rozvalený. Oh. A koukni na mě. Cedulky. Jo. Ještě bohu, slyšíš? Ich bin vergnügt, ich bin vergnügt.